Přírodovědný kroužek Muzea přírody Český ráj. Přírodovědný kroužek funguje v prostorách našeho muzea již řadu let. Původně byl součástí jičínského K-klubu. Nyní již 6. rokem je to kroužek Muzea přírody Český ráj. Děti získávají nové poznatky a vědomosti přímo v muzejních expozicích a prakticky poznávají přírodu zejména v muzejní zahradě. Pomáhají při vytváření co nejlepších životních podmínek pro živočichy ve venkovních teráriích, seznamují se s jejich způsobem života. Kroužek navštěvuje také zajímavé lokality, kde je možné sledovat zvířata ve volné přírodě. Účastní se i vědomostních a výtvarných soutěží. V kroužku děti získají nové poznatky ze zoologie, botaniky, geologie, dovednosti v teraristice a zkušenosti v týmové práci. A proč k nám děti do kroužku chodí? Jsem frajer. A vidíš to? Jo, protože tady hlavně věci chytrý. Chci být chytrý! Pokud vás kroužek zaujal, bližší informace o něm naleznete na www.mpcr.cz v rubrice O nás kroužky. Těšíme se na vás v přírodovědném kroužku Muzea přírody Český ráj.